Stál jsem tam na tramvají zastávce na národní třídě a viděl jsem tam skupinku mladých kluků, německých turistů, mladí kluci, a bylo vidět, že jsou ztracený, že nevěděli, kam mají jít, protože měli jako otevřenou mapu a všichni tam do ní koukali a říkali, já, Hitler, já. Jasně, oni se takhle nebavili, ale já nevím, mě prostě pokaždý, když mluví Němci, tak já tam slyším, já Hitler, já nevím. To bude možná tím, že já umím německy jenom dvě slova. A to je já a Hitler. Takže se tam bavil a najednou jeden z nich, byl ten nejstarší, to byl jejich vůdce, přišel ke mně se zeptat na cestu. Víš, chápeš, přišel ke mně. Ze všech těch lidí, co stáli na tramvajové zastávce, tak Němci uviděli jedinou známou tvář, kterou vidějí každý den v Německu. A řekli si, já? Hitler. A přišel. A týpek ke mně přišel a říká mi, hello sir, I'm sorry, do you speak Russian or English? Tak mu říkám jako, že da, já govorím po rusky, a on mi říká, no, it's better English. A říká, proč jsi teda kurva ptal, vole, co to bylo? To byl nějaký test nebo co, vole? Do you speak Russian or English? Tak, jako parusky. Tak máme ho, zastřelte ho, je to. Víš co, tak jako bych já přišel na bar a řekl bych, dobrý den, máte Budvar? Ano, máme, tak já si dám Plzeň. No a oni potřeba vědět, jak dojít na IP Pavlova, na jakou tramvaj mají jít. Tak jsem jim poradil, teď přijela ta tramvaj, že jo, oni nastoupili do vagónu a odjížděj. A jak odjížděj, tak jsem si uvědomil, že jsem je poslal úplně blbým směrem. Ale ne na schvál, chápeš, omylem jsem je poslal úplně někam do prdele, na botanickou zahradu, vole, já si říkám, ježiš, já jsem takový debil, ty vole, chudák Němci, ty jo, teď, chápeš, za tři zastávky vystoupí a budou si říkat, jo, Hitler, ne. Já jsem takový kreten, ty vole. A pak za 5 minut ve mně něco skříplo a začal jsem si říkat, ty vole, seru na ně, vole, zasraný Němci, vole, proč bych já na to měl vůbec myslet, vole. Víš, protože Němci kdysi taky pár lidem řekli, že ten vagon jede do Švýcarska. A přitom jel někam úplně jinam, vole. Tak na ně seru.